16. ročník běhu rodným krajem Emila Zátopka zná své vítěze. Během slavnostního ceremoniálu k jejich ocenění bylo vyhlášeno i jméno držitelky ceny starosty města. Tu si převzala sportovkyně, trenérka a učitelka Ludmila Bajerová. Sportuji od 13 let. Ono to dřív tak nebylo, jak dneska ty malé děti, já tomu říkám plenkaři, jak to rodiče tahají za ruky a ženou to, tak to se mi nelíbí. A od těch 13 let opravdu, kromě toho, co jsem byla na mateřské a kluk byl malý do 2 let, tak jsem 2 roky asi vynechala a pak jsem začala dělat trenér. Asi od 26 dělám trenéra. Ludmila Bajerová je také mistryní republiky v sokolovském závodu branné zdatnosti. V Rožnově dřív chodil člověk do Sokola, že cvičit to, a toho za stolik nebylo. Bydlela jsem na Bučískách vedle lyžařského můstku, no a tam vlastně i ti běžci běhali, no tak jsem se dostala k běhu na lyžích. A běhání mi docela šlo, lyžování taky. 5 let působila jako profesionální trenérka biatlonu a její život je spjatý s výchovou mladých sportovců, žáků základní školy na ulici Videčská. Přišly nominace, které jsme vyhodnotili tak, že největší osobnost, která tam byla navržená, byla pro rok 2018 paní Lída Bajerová. A jsem taky rád, že jako sportovci nebo sportovkyni jsme jí to mohli předat tady před zaplněným malým amfiteátrem plným sportovců při vyhlášení běhu rodným krajem Emila Zátopka. Ludmila Bajerová se sportu věnuje stále jako trenérka běhu na lyžích ve školním sportovním klubu.